Ahoj, já jsem Vláďa z Mindoku, dneska tady mám své dva kolegy, Míšu. Ahoj. A Mejšu. Čau. A my si společně zahrajeme naši novinku, guláš. Guláš je naše nová malá karetní hra ze série Mindokapsy, která je speciální tím, že je z 18 karet pouze. A pokud neznáte pravidla, tak se na ně můžete podívat, odkaz naleznete tady v pravém horním rohu. No a my se rovnou pustíme do hry. Tady všichni už pravidla znají. Tady na stůl si dáme tady 6 karet škůdců. Tady vandráka dáme na kraj. Hru máme nachystanou. Karty tady škůdců máme vyložené. Tady máme dobírací balíček. A právě jsme se zhodli, že budeme hrát verzi pro pokročilé. Chceme trošku ostřejší guláš. A tím pádem ten hráč, který řekne ve svým tahu guláš, tak už nemůže tu kartu přiložit, musí ji zahodit. Tak, body si budeme trackovat tady za pomoci kostiček ze Zelené planety. Mimochodem, skvělá hra, pokud ji neznáte, tak se na ní mrkněte. A ten, kdo má 5 bodů, tak vyhrává hru. A začíná tady dáma, takže Míša může začít a dobere si první kartu. Dobře. A rozhodne, co bude dělat. Tak, okay. Tak cílem jenom pro připomínku je mít guláš alespoň o 12 bodech. Jsou to kotlíkové body, pokud se nebude to. Kehlčinám guláš. Takže krásná práce. Když je už tady vaří guláš, a potom, co někdo řekne guláš, tak se tady spočítají všechny body a zároveň tady nezahnaní škůdci nám něco z toho guláše sežerou. Takže Míša tady zahání, co to je? Prase. Prasátko. Že prase tam není. Hoho, tak já vám na kameru ukážu, co za kartu mám. Kolegové se vám nebudou dívat. Ne, máme tam displejček. Cože? No. Hlavně nenápadně, že jo? Hlavně nenápadně. Mm-hmm. Takže zahájím lišku, aby tady liška už nebyla. Aha. Doufám, že ta moje karta na kameře byla vidět. Turu, tu, turu. A guláš se jsou teďka jedna karta. Ano, guláš je přesně jedna karta. Už ani mýval na mě se žere bramboru z kotlíku. Tak v tom případě jsou guláši dvě karty. Tři karty. Až tak? Tři karty v guláši. Teda mezi kterými kvůli tahy můžeš říct co? Ano, mezi kterými kvůli tahy můžeš říct guláš, dokud si nějaký z hráčů nedobral kartu. Takže teďka už nemůžem, že už si zdobral. Ale to tvůj tak, který bys mohla se. No, můžu to ještě říct guláš, ale musela by si odhodit tu kartu. Jasně, guláš je 12 bodů, že? Přesně tak, alespoň 12 bodů. Alespoň 12 bodů, jasně. Už tady máme jenom sviště a zajíce. A vandráka. Vandráka. Dobře, ať to nezdržuju. Míša vaří guláš? No. Nemá talent. Já to... Dám to ještě do guláš. No. Jo, jde to vidět. Dobr, v pořádku, v pořádku. Ještě podvádí. A já tak se myslím. A já si myslím, hele, ať je sranda, já řeknu guláš. Ne, ty jsi to vzal. Já říkám guláš a teďka se podívám, jestli tady je opravdu 12 bodů. Kotlíkový bodů. Já jsem za to, že to tam dáš, pak řeknu guláš. Tak, je tu jeden česnek, který je zatím za 6 bodů. Jasně. Je tu jedna brambora, která není sežerána, takže to je 7 bodů. Teďka je tady druhá brambora, takže teďka každá brambora je za 2 body. Tady jsme na 10 bodech. Ano. Je tu jedna mrkev, která je sežrána. Mm-hmm. A je tu jeden pórek, který je sežrán. 10 bodů. Takže Pláďa prohrál. Já si myslím, že pak dá tu kartu a pak jít voláš. To nejde, pravda. No, ale kdyby to tam dal, tak já určitě měla. Takže Pláďa prohrál, takže všichni ostatní mají bod. Mm-hmm. Takže si to užijte. Jo. Pláďa prohrál. Karty zamícháme a jedeme na další kolo. Takhle pojedeme, dokud prostě některý z nás nebude mít 5 bodů. Pokud já si pro jednou lízla jako správně v pořadí ty karty, protože jsem si dvakrát za sebou zvládla vzít ten česnek.
Já jsem měl jako poslední kartu kámen, tak já jsem ho tam měl hodit, jo, tak... že ty hodí, ty řekneš gula. Tak bych řekla, ne, jo, tak bych si nepomohla, dobře, tak. Takže je dobrý. Ten guláš můžeš teda volat mezi tahy, ale pouze po toho soupeře, po vlastním tahu ne, protože když jsme dalo zkusit. No, no, jasně. No, no, přesně tak. Tak jo. Máme balíček. Já jsem říkal guláš a myslím si, že ten další potom, kdo řekl guláš, tak ten by měl pokračovat ve hře. Tak jo. Tak co s tím uděláme? No, to je otázka dobrá. Míša nevaří, Míša zahání lišku. Jo. Ty jo, Míša vaří. Taky vařím. Pro jednou se připojím k sousedskému guláši. Jo, budete vařit? Já ještě ne. A dvě karty jsou jako málo, si přiznejme zase, jak to je. No, to je takové nic guláši. Jo, no, to je jako... Málo ingrediencí. Hodně, hodně mdlej. Ale dáme. No... Nemá talent. Tak dáme to tam. A jaký pestřič? Dobře, dobře, dobře. A tak to by šlo. Jsem zapomněl, co jsem tam dal za tu předchozí kartu. To tady pomáhá trochu si pamatovat, abych tak... Já si jo, no. Jsi nebyl úplně nejlepší v téhle hře. A já bych zahnula tady svůj ještě. Mhm. Já bych třeba, nevím, já ještě budu vařit. No to je těžké. Teď už to jde tady jako... Jako po másle. Jako po másle, no. No to je náročné. Dobře, tak ještě přehodím. Guláš. Takže mi ještě říká guláš, tak pojď, ukaž nám, co tam je. Tak schválně, co jsi vařil. Takže pfátele. Je tam brambora, to, jako, to se vždycky hodí, že jo? Protože to je sežraná. Přesně tak. To je jako ta sežraná. Ale je tam česnek, takže si máme 6, ale jako dobrý. 9, 14. 14 minus 2 je 12, jo, minus 3, takže 11, 14, tak, ano, 14. 15. Dobře, Mejša, to jo, dobře, Mejša, Mejša má ta 2 body. Velmi chutný guláš. A my jdeme teda na další kolo. Pokud to teďka Míša jej znovu zvládne, tak vyhrává hru. Ještě bramboru a... Bramboru a mrkev. Začínáme třetí kolo gulášem. Hele, prostě zajíci jde pryč. Chudák zajíček. A gadí. Já začnu ten guláš. To jsem, že já jsem nikdy nezačal guláš, že? Minulé kolo si začal, ne? A to je pravda, jsem provádím nějaký sinking. Že Míša nám vůbec neprozrazuje, co má teďka v ruce. Přesně. Aha, dobře. Kdybych si mohl vzpomenout, co jsem dal sem, že? Nejsem si jistý, ale myslím, že to byla karta. Jo. A nějaký suroviny. Jsi si jistý? Nejsem pravdě, to říkal. Ale tady zažinu toho divočáka. Cajk. To ještě málo. No jo, bude to tasty. Najvác. Aha. No ještě tu mýval liška svišť i vandrák. Pěkně tučný guláš. No to jo, no. Ale liška už je pryč. Liška doliškovala. Liška doliškovala. Mně se tam liška moc nelíbila. Tak. Tak. Mýval do mývalova. Smaž dalšího. Kolik je tady karet? Přiměřeně. 5? Ne. Hmm.
Ale já řeknu guláš. Tak řekni guláš. Tak řekni já říkám guláš. Neboj se toho. Tak já zahazuju kartu. Hmm. A nevyjde mi to určitě, takže jsem určitě vám přihrál ten bod. Možný to je. Je to jeden bod. No nevím, já jsem jako chtěla říct jako je guláš. Je to 6 bodů, no, nevím, no. Minus 3 je 3 body. Je to tak. 5 bodů. 2 body. Jo, jsem zapomněla na ten kámen, že to může být. Dobře. Ach jo, takže. Guláš. Ani můj druhý pokus až nevyšel. Tady myšle nějak začíná, jo. Jak Láďa říkala, bude tam zrekovat pomocí kusíček na téhle straně stroje. Líbí se mi, že vyhráváte díky mně. Já taková, služil si. Ta hra je semi-kooperativní, kdybyste nevěděli. A poněvadž já jsem řekl guláš, tak začíná opět Míše. Já to nějak nevařím. To jsem dobře. To si myslím, že by určitě mělo být v guláši, tak kalším dobrým. Kamen. Takže to kamen. Hoď kamenem, kdo z besviště. Mm-hmm. Nejsem si jistá, myslím, že to bylo jinak. Ne, jo. No, tak já nevím, to zkusím, no. Pojď, řekni guláš. Tohle jen natočal s tím na té hře baví. Prostě co tam sakra kdo dal? Hele, já prostě jsem se tohle kolo dal na cestu vybíječe, takže třeba zajíc už není. Hmm. Dobře. Ha. Tak kam to bude? Mívám, já už taky ne. Mívala. Čím to bylo? Bylo to jako těžké rozhodnutí. Ty umíš a vaří. Ten mistr vařič. S kterým začínají docházet karty. To je populární v Brně. Ha. No to se mi moc nelíbí, jako s tím, co zbyly za zvířata. A jenom dvě? A vandrák. No, ale už tam nezbývá moc jako karet. Můžu říct guláši teď? Nebo něco zahrnat. Guláš. Tak nám ukáž, co máš. Tak nám ukáž, co máš v guláši. To se zvědavá. Nám ukáž, co máš v guláši. Žmrkev. Takže mrkvička, dobrý. Dáme tady takhle, to je vidět, už tak sem. Jasně. Pórek, takže to je 5. Takže dobrý. Pórek dobrý. 8. Česnek. 8 a 6, to už je 14. Už je 14. Ne, oh, ne, yes! ne. Sežer můj kámen. Cože můj kámen? No to nějaký hodím. A víte, co to znamená, přátelé? A Mejšem Hrván. To byla ale tak skvělá strategie, chápejte, Jan. Vy jste měla srpisy. Slídku. To bylo tak propočítaný. No jo, počkat, bacha, ale tam není... Tam není? Tam není slepice, takže to plus 3. Ha, a kdo vyhrál? Pravdu. Kdo vyhrál? Dobře, já. No jo, no, to je ten vandrák, tyjo. Ale držíme teda tradici trackování skóre na této straně. A já jsem se těšil, že aspoň ten jeden bod budu mít prostě. Aspoň no, ten jeden. Je mi to hrozně líto samozřejmě. Strašně, nás to mrzí. Ano. Tak, zamícháme karty a půjdeme na další kolo. Tak už to máme asi poslední kolo, takže mi ještě začíná. Ne, to bys teďka vyhrál ty. Jo, no. Jako mohl bych, já chci aspoň ten jeden bod, já vím, že jsem jako na nejvítězné, nebodové straně stolu, ale... Pohodě. To jsou nějaké těžké kalkulace tady. Já jsem si dokonce i říkal, že to nemám rád zajíce. Zašlo minule, ale nestihl jsem to nějak. Zajíce?
Co má, co ty lišce tady padá? Jo, to jsou tepeří. Co tak jsi žral tu slipku? Tak já zaženu teď. Zaháníš vandráka? Vandráka. Přemýšlím. Myslím, že tam odvádí svou dva česneky. Nevím, tam. Jo, veď. To byla taková zajímavá kalkulace, co jsme straně teď pomalu. Vysko je oči, co to tam sázíte všechno? Ingredience. No, řekni to. Když se zaženu zvířat, tak už to říct nemůžu. Smutný příběh. Tak okamžitě, to je dost. A já to zkusím, guláš. Guláš? Yep. Tak nám ukáž, co jsi vařila. Uvařil mám takové cíku. Tušení. Já myslím, to byla asi žrána. Ale... Jakože se trochu vyvařila, ne? Asi to bude to kuřecí vývar, ano. No, tak je hodně slabý. Porek se žrám. Jedna. Jedna, čtyři. Čtyři. Šest. Šest. A čtyři, dva. No ne. Zorváďa má bod. Mám bod. První bod a Míša vyhrála hru. To je nejlepší. Ano, to je samozřejmě. Ano, to se dá samozřejmě. Ale kuchař se vždycky pozdávají. Tak jo. Vidíte, tady jste viděli vlastně celou partii hry Guláš. Vidíte, že je plná zvratů a překvapení a já překvapivě vyhrála Míša díky jaký mě. Jaký překvapivě. Díky dvou mým bodům. Tak, pokud vás tahle hra zaujala, tak je právě teď v prodeji, takže se nezapomeňte podívat k vašemu oblíbenému prodejci deskových her. No a my se budeme těšit opět na viděnou u některého z našich dalších videí. Zahrajeme si tady třeba i řekněte Květinu a Kostnice sedlet, což jsou další dvě hry z této série. To je tedy za nás pro dnešek vše a my se budeme těšit u některého z našich dalších videí. Mějte se krásně a hrajte hry. Ahoj. Ahoj.